Tak Šárínko, tak pojď. Hini, ona poleze. Pojďte les spolu. Pojďte. 3, 2, 1, teď. No Šári, pojď. Pojď. Pojď za Hinovačkem tady, pojď. Pojď Šári. No pojď. Pojď. A já už jsem tady. No pojď tady, pojď. Pojď. Pojď Šári. Jiný nalákáme ho, pojď. Je. Pojď. Šári, pojď. Pojď. Nesměj se a pojď ty. Paneno. Pojď, paneno. Pojď, To je Šárka, neříkej paneno. paneno, pojď sem. Pojď Jinošku, pojď Šári. Las. Pojď, Hini, ona už leze. Pojď, ona přileze, pojď. Pojď Hini, ona doleze. Pojď sem, nechoď tam. Pojď sem. Vy tady nechci být. Ať leze, já už mám točit, leze. Pojď. Pojď Šári, pojď. Hini, uteč, já už si filmuju Šárku, pojď. Pojď let, Hinečku. Pojď. Pojď, já ti dám kokínko, Hinočku. Ne, kuchyňko. Nedám ti nic, protože zlobíš. Pojď. Šári, já chci nafilmovat, jak ona leze. Jiný proč to děláš? Chceš se zviditelnit? Tak se zviditelní něčím jiným než tady tím. Jo? Jo, jak leze Šarkezjovka. Šári, pojď. No honem pojď. A Šári, co nebochneš o hlavu, jo, o to. Bacha. Ona péruje a... Je, ona nemá zuby. Dobrý den. Nech ji být. Já tě taky nafilmuju.